Společnost Wolfgang Locus je jedním z největších vlastníků a provozovatelů stavebních jeřábů v České republice. Aktuálně máme v naší flotile více jak 140 věžových jeřábů, které pronajímáme především stavebním firmám. Od roku 2021 je Wolfgang Locus součástí skupiny Wolfgang. Díky spolupráci s Vodafonem a jeho nabídce řešení v oblasti internetu věcí jsme přišli na efektivnější a chytřejší způsob, jak sledovat zajištění bezpečnosti na stavbách. Rychlost větru se typicky měří pomocí anemometru. Starší typy jeřábů jimi nebyly vybaveny, proto je museli mít k dispozici jeřábníci, aby mohli v případě potřeby ručně měřit rychlost větru. A právě ruční měření jsme nahradili vzdáleným monitoringem strojů pomocí IoT senzorů od Vodafonu. Standardně dodávaný senzor jsme doplnili o anemometr a celou jednotku pak naši montéři montují na vybrané jeřáby. Díky GPS lokalizaci můžeme na mapě sledovat umístění senzorů, tedy i konkrétních jeřábů, na nich jsou jednotky umístěny. Kromě toho, že máme k dispozici online sledování aktuální rychlosti větru, je pro nás důležité, že jsou data i uchovávána. Můžeme tak zpětně dohledat situaci na konkrétní stavbě a doložit například důvod odstavení jeřábu kvůli silnému větru. Se společností Vodafone jsme tak našli zajímavé řešení, šité nám na míru, které jsme si na začátku spolupráce ani nedokázali představit. Vzdálený monitoring tak funguje jako služba, kterou využíváme, když ji potřebujeme, a my se tak můžeme soustředit na jiné činnosti.